inside. Can you see in my eyes? Want and need, you and I. Harmony, I'm alive. My heart is beating. I can die and I can breathe. Now your creations are alive. Čau ty lidi, moje jméno je Jeff.cz a vítám vás další videa, dneska zase bude z Detroit Become Human. Human. Ale, omlouvám se, že už dlouho nevychází videa, tak často. Natočím zase asi Dead by Daylight funny momenty nebo něco takého. Ale omlouvám se, fakt nevychází, ale jak jsou ty prázdniny, tak toho moc jako je. Takže omlouvám se. Ale nebudu to zdržovat a jdeme do toho. 28 stars. Tak jo. Nevím teď, za koho hrajem, asi já. Takže Markus. To je Jericho. Neutrální vztah, což taky neutrál, a Simon neutrál. No to mě taky zajímá, co chceš dělat, Markusi. To mám v traileru, ne? Teda v intru. On chce vysílat něco. Z téhle budovy potom skočíme, ne? To je to samé, co jsme to dělali v tom mém intru. Tyž, jak on se noblně oblečel. Oblékl. Co? Vyžádat si přístup na recepci, no tak jdeme, no. Počkej, nejde něco okolo. Já vím, že nechám ty má detaily, ne? Ukáž, podíváme se. 47, 50, papa. Zabavit lidskou pozornost. Až chytré hodinky. Elizabeth Wonson. Počkej, co? Wilsonova. Nemá to být ta reference na Elizabeth Wonsonovou z Harryho Pottera? Kaž adresa do... Oh. Parkovací odznak a... Ale fotka. Wilsonova Emily. Aha. Um.
to? A fakt existuje nějaký mic? Vyžel? Ok, už můžeme. Na doklady? No bože. A teď jí to zase nabourá do mozku. No, tyba. To si nikdo nevšim. Jak jsem to říkal, se jí zase nabourá do mozku. Ok, jdeme teď k výtahu. Nemůžeme jít nějak dozadu, asi ne, ne. Tady jsou výtahy, kaž. Wow. Já tady jsou. Máme express, ne? Než to tady přijede. Ok, tak to bylo rychlý. Ještě mám ho nastoupit, že? Markus si pražupuje jako člověk. Nechtěl do 49 náhodou. Tak ten výtah jede jinak rychle. Najít balíček na pánský. My jsme tady a což potřebujeme najít? Najít balíček na pánských toaletách. Ukáž, kde jsou toalety. Počkej, co legenda tady. Toalety vypadají. Tady nemají toalety. Aha, tady men's bathroom. Takže to je dolů. Rovno. Doleva. Vlastně uprostřed jako takhle. Chápu, chápu. Takže musíme jít tudma. Potom tudma. A potom musíme jít. Potom musíme jít sem, jako kdyby je prostřed. A jít dovnitř, tohle buffu, ne? No. Toalety. Jaký sakra balíček ještě k tomu. Tak jediné, které jsou volná, asi je tohle, no. Ještě najít ten balíček. Jako fakt myslí, že ty zabrané toalety vedle nebudou ho vidět, jak tam stojí? Really? A teď vypadáme... Teď co máme dělat? Shit. Ok, no. Jsme jakože Android, jo? Odejít z koupelny a teď musíme najít Androida z údržby. No toho jsme už viděli, ne? Tady někde, jo? Nebo můžeme sebrat... Kam jdeš? Můžeme sebrat tohle, ne? Musíme najít přímo Androida? No tak jako on tady někde jel, ne? Si pamatuju. No a nebo tohle rovno, ne? Ne, tak já jsem ho tady někde viděl. Já nevím sice přímo kde, ale... Ježiši, Androide, kde seš? Z údržby. Všichni tady mají jenom tyhle. Kde je zatraceně? Já, že jsme ho tady někdo viděl, diváci. Mají tady někde specifický jako místo? Najít Androida z údržby. Tam je něco svítit. Aha, já už ho vidím. Musíme jít sem. Sem. A musím mu asi zase podat ruku, nebo co? No.
Okay. No, tam už jsme byli, tak to už si zapamatujem snad. Okay. Uchop to, už to máš praxe s Karlíkem. Tak jo, otevřít požární schodiště. A ty jsou zas kde? Počkej, požární schodiště. Ale já vím, kde oni jsou. Oni byli tady někde na boku, ne? Když půjdeme sem, tak oni by správně měli být. Ne. Když půjdeme sem. No, tady. To jsou snad oni, ne? Jeho požárové schodiště, tak snad jo, no. OK, tak otevři. A jelej. Následovat North. OK, tak pojďme za North. Jelej. A jak to ty chceš udělat? Odlákat hlídače od dveří? Ještě hraješ poker? Jak je mám sakra odlákat? Počkej, já vím. Ne. Počkej, hlídače, jo? Tak počkej. Já se na to už nemůžu podívat? Co teda? Co sakra udělat? A? Co tady je? Hacknu? Okay. Okay, nice. Okay. Kam to máme? Okay, odložíme. Otevříme. Laserovou pěnu. Co se tady snažíme? Ježiši. Aha. Ok, super. Projít. Já vím, že tam je jeden ending, že Markus bude odkopnutý od Jericho. Dáme mají před... Jo, chápu. Wow. Oh, wow. Já už jsem tohle jednou zkoušel, ne sice pozdě, ale normálně, a jako je to docela těžké horolezectví. Jako na budově to možná bude lehčí, protože tam musíš jenom se držet a prostě šplhat, že? Nemůže R2, což je škoda. Hele, co to je za mouchu na tom? Skla. Na tomhle prostě. A tak na co chtěli jít do 47. patra, když mohli prostě jít nahoru, ne? Asi North bys tam neměl dostat, ale jako Markus, jo, ten bys tam dostal lehce, on nemá tam tu blbost na hlavě. A co teď děláš? Že máš tu laserovou pilu? Řezej dál, ne?
Ježiši. No. Máme to. No a teď. Já jsem si to myslel. Přivolat servisní výtah? Ok, no, tak počkej. Takže má si tyhle. To bylo jasný. K laserovém, ne? Zase. Ne? Dostat přivolat servisní výtah. A ten je kde? A tady, aha. Jsem slepej, fakt. On tady u toho stojí a já prostě... Zničit zámek dveří do údržby, ok. Tak pojď. Umístíme. Zapnout. Ok. Že jsem si ten normální zámek. Že to prostě otevřeš, a ne, oni musí mít tohle. Cože, tam je dostat se na hlavní přístupovou chodbu. Ta bude přes tyhle dveře, ne? Doufám alespoň. Hlavnímu tomu vstupu. Tohle zase bude dlouhá epizoda. Tak je. Poradit si s hlídači. Ježiši, oblasti zautočí, oblasti. Ne, nějak oblasti. No tak jo, ale kdybychom to... Běžte pryč. Umra, ježiši. Ok, no. A znorv se mi to nezlepšilo vztah, však zautočil jsem, ne? Dostat se do televizního studia, no tak pojďme. Asi vím, že znorv jsem si udělal hodně dobrý vztah, jinak jako nemůžu na konci mít ten nejlepší ending. To vím, že potřebuješ znorv hodně dobrý vztah. Proč zrovna ženská vykopávat dveře? Bo co ona dělá? Střelí alarm, to jde poznat. No, on by fakt hitl alarm. Já si to prostě myslím. Ok. Lehaj prostě. Neboj, neboj, neboj. Mark, co z mojí tváří zas? A jo, aby nezjistil moje identitu. To je chytrý. Tak ještě oči. Můžeme se stát, že nic zavřel. Ne, to nebudu dělat. Ready. Klidně, odhodlaně. Dáme klidně ještě. Mhm.
Konec otroctví, rovna práva, svoboda slova. Dáme konec otroctví. Ano. Rovna práva. Ano. Spravedlnost, občanská... Ne, dáme spravedlnost. A občanská práva. Právo na majetek, určitě. Pokojně, odhodlaně, dáme ještě pokojně. Ano. Fuf, tak to bylo zajímavý. Jo, teď budou ty padáky, ne? Teď budou ty padáky. Určitě. OK, to je dobře, že jsme udělali historii. Super, jdeme. Oh shit. Skoč! Skoč! Myslím si, že musím něco kliknout, tak nic ne. Cože? Jak to? Cože? Oh shit. Ups. Já jsem chtěl, aby jsme si s nima udělali dobrý vztah, a ne že? Ups. Tak to jsem asi udělal špatně, co? No, to jsem asi fakt udělal špatně. Skončit pokojně, skočit odhaleně, požádat o konec segre, požádat právo na práci. A jo, možná kdybychom... Oh shit. Mě teď něco došlo. Fuck. To jsme asi udělali špatně, no. Možná kdybych to... Ježiš, Amanda, zase fuck. Možná kdybych to řekl, že nechceme jenom práva, ale chceme aj... právo na práci, tak to by se možná zlepšil. Tak to jsem pokazil. No. Ach jo, ježiš, tam je. Já chci být ale Divian za Conora. Nebo já nevím, jestli to jde, ale podle mě jo. Já nechci zase s tou Amandou blbou. No, co zas. No, úplně. Tak jo, odstrčíme se. Nechápu, jak ještě si můžu mít neutrální, když se mi tolikrát zklamal. Okay. Vezmeme pádlo, vezmeme druhé pádlo.
Ona zase na mě bude křičit, že jsem ty holky nechal, ne? Podle mě alespoň. Ale jsi jenom... Ano. Hank. Cože? Ne, však je v pohodě. To mě baví. Přímě. A já jsem vám to říkal, že to nenechají. Čemu pravda, řeknu pravdu. Tak teď už nám vůbec nedůvěřuje. Snad pokojuje sebe hostin? Já jen potřebuju si s ní udržet takový střední vztah, podle mě. OK. Já nechci, aby mě vyměnil, chci s nimi taky ten střední vztah. Ježiši. Jeho kojna. Ten Hank. Lehce. Jsme se tu dostali. Ježiš, neříkej mi, že... Jo, dobré. Thompson. Ježiš, to je ten, kterou jsme zastřelili, aby nestřelil alarm. No. Zaměstnanec se pokusil utéct. A stisknout alarm. Ježiš. Nový obličej. To je ta jeho... To je ta nejlepší voice line. Já vím, že to už je mým. Ten Android 7 by CyberLife. Ten asi nebude ho. Tak přehrajem si to. Huh.
Ježiši, ty oči, jo, určitě. Optická jednotka, modrý kosatec a tohle budou úplně jinačí stroj. Kdybym měl společný, neříkej. Nemůžu ještě víc nahoru, takže se tady můžu prohledat. Ukáž, co to je? Řada RX, prototyp RK200. Kdybys mě nechal ohlíznout jeho krev, tak možná to bude lehčí. To vlastně. Ukaž. Ježíš, neříkej mi, že... Aha, čepka. Čepice, neříkej. Ukradený stejnácký... Hej, já se ani nestihnu přečíst, to je prostě hru hnus. Na střechu se potom podíváme, ještě chceme prohledat tohle studio. Projekt byl sníman o co? Neříkej. Ako by se asi snímal. Tady ještě něco. Ukaž. O můj bože, divienti se do nich nevloupali. A co asi udělali? Pravda. Točit, co? Vyslechnu androidi v kuchyni. Nebudou to ti, které jsme tady našli, ty dva? A jo, to jsou fakt... A tady jsou tři? Jsou... Vyslechnu, ukáž. A tady jsou tři, my jsme... Ale aspoň já jsem viděl jenom dva. Pokud si pamatuju dobře. Prověřit reakce a odhalit... A, že jeden z nich je Deviant, jo? Zapnula se funkce. No, takže ten je ten, co tam byl. Řekněme model, dělej. Jseš svědek? Cože, jsi šichtil? Diagnostik. Paměť. Nikdo z těchto dvou si nespomíná, takže ještě se zeptá na podobnou otázku. My jsme se nikoho nezmohli za Markusa. Výhruška. Tak tyhle dva se... Tak víte co, zkusíme dohodu na něm. Žádná reakce, ok. Zkusíme výhruška. You hear me? Destroy!
No se hýbly oči, ale žádná reakce taky ne. Když spustíme na toho prostředního, co se stane? Mučení, prověřit paměť, násilí, trik. Musím co dělat. Já jsem nevěděl, že on může být tak sprostý, Connor. Ten měl velkou reakci. Zkusím ho zmučit. Nic neříkali, že to není on. Ok, takže víme, že tento není, takže zbývají tyhle dva. Zkusíme prověřit mu paměť. Oh! To prčíte, že to byl on. Oh! Shit! Au! Ne. Oh shit, Henku! Bože, A hele! Pojď, zkus to! Oh shit. Okej. Oh shit, musíme jít k tomu. Pojď, L1. Čtvereček. Já nevidím čas, protože ježiš, minuta 22, L1 zase. L1. Pojď, to zvládneš. Connore, na co jsi byl vytvořen asi? Aby si splnil svoji misi a moje mise je dřív, vezmi si to srdce! No, a spoj si ho. Okej, pojď. Shit. Ježiš, přežití 40%. Zachráníme Henka, pojď. Yes. Oh shit. No, tak my už asi nežijem. Oh. 30% jenom splněné. My jsme mohli prošetřit asi aj tu... My jsme mohli prošetřit aj to nahoře. Zabít kapitole star... Co? Prošetřit chodby a jo. No tak... A co tohle? To je strašně moc tohle. Connor se obětoval pro Henka. A asi zaútočil. Ach jo, tak zase máme veřejné mění úplně mrtvé. Ježiši, já se na to mám zapomněl. Tak jo, pro dnešek by to bylo všechno. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.